A ve studiu investorského magazínu vítám doslova celou delegaci burzovních analytiků, kterými jsou Petr Novák z Atlantiku finanční trhy, dobrý den. Dobrý den. Josef Němý z Komerční banky. Dobrý den. Dobrý den. Oldřich Myslivec z Patrie. Dobrý a den. samozřejmě nesmí chybět pohled managementu a ten zastupuje její finanční ředitel, pan Marek Jelínek. Dobrý den. Dobrý den. Pánové, vítejte ve studiu. Kurz společnosti NVR můžeme sledovat poměrně krátce, ta časová řada od května do dnešních dní. Přece jen, co nám o něm říká technická analýza? Vy se díváte na kurz akcí pomocí studie burzovních grafů a co nám ukazuje graf NVR? Ačkoliv technická analýza sama o sobě dává pohled na nějaký historický vývoj a čím delší je toto období, tím lépe jsme schopni odhadovat to samotné chování té akcie. Tak v případě NVR, i když je obchodováno pouze 7 měsíců, tak i za tuto krátkou dobu se objevily některé hlavní technické formace a hladiny, které stojí za pozornost. Na které byste upozornil, co stojí za pozornost? Ten vývoj akcie by šel rozdělit zhruba do 3 období. První část je rostoucí trend, který započal po emisi akcie a dosáhl svých maximálních hodnot na úrovni 624 korun zhruba ke konci června. Tomu říkáme takzvaný IPO efekt, uvedení na burzi. Ano, tato situace samozřejmě platí. Bohužel přesně v tomto momentu došlo i k maximálním cenám uhlí a ropy a od této chvíle se dá považovat, že trend, který do této chvíle byl, přestal fungovat nebo se zlomil a došlo k druhé fázi. To je fáze konsolidace, kdy po proražení zhruba úrovně mezi 500 a 400 korunami došlo ke konsolidaci v této úrovni po několik měsíců, týdnů a kurz v tuto chvíli nekopíroval úplně plně vývoj na komoditních a finančních trzích a ve své podstatě po neúspěšném proražení jak směrem vzhůru se kurz ocitl v té spodní hladině a došlo k poklesnovému trendu, který trvá až do těchto dní. Je poměrně levnější oproti těžařům ve vyspělých zemích, jako Austrálie, USA. Vy se díváte na grafy a díváte se, nebo se můžete podívat na srovnání právě vývoje ropy a uhlí. Jak to tam vypadá, když si vezmeme třeba roční časový úsek, jak blízko se tyto dvě komodity pohybují? Tak investoři jsou si samozřejmě dobře vědomi úzké korelace nejen mezi ropou a uhlím, ale také akcí NVR. Důkazem může být již zmiňovaný maximální pohyb, kdy přesně 1. července došlo ke zlomu nejen na akcích NVR, kdy stály 624 korun za akci, ale také došlo k maximální ceně uhlí zhruba $220 za tunu. O několik dní později se dosáhlo maxima na ropě, ale od této chvíle veškerý ten trend směřuje dolů. Ta korelace je vysoce úzká. Řekněme, že mezi ropou a uhlím se pohybuje mezi 0,73, kdy za jedničku bereme maximální závislost. To opravdu by muselo být ještě mnohem hůř. Kurz v poslední době hodně osciluje nahoru dolů a dokázal v poslední době se taky dostat na 60 a potom skočit na 120 a pak zase pod 100 a dnes jde zase nahoru. Když se podíváte na kratší časový úsek, vidíte tam určité hladiny, kde se investoři zase vrací do NVR a kde zase NVR se zbavují. V tuto chvíli vznikla právě takzvaný support na úrovni 60 korun a ta horní část je omezena rezistencí na zhruba 134 korunách za akci. V tuto chvíli bude zajímavé sledovat právě to, jestli ta podpora na těch 60 korunách vydrží, protože pokud ano, tak bychom mohli brát, že minulá swingová minima, 2 poslední, by se dala brát jako dvojité dno, což by znamenalo, že investoři by si pomalu měli začít budovat své pozice. Ovšem je nutné zdůraznit, že s ohledem na vývoj jak v těžebním průmyslu, u těžebních společností nebo díky vysoké volatilitě na trzích by bylo dobré upozornit investory, aby velmi zvažovali své pozice a dodržovali, řekněme, určitá rizika risk managementu a používali například stop lossy, protože v případě, že dojde k proražení té podpory, toho supportu na té hladině 60 korun, tak samozřejmě můžeme, jak již řekl kolega, v tom negativním výhledu vidět i nižší ceny. Jak se na vývoji společnosti NVR odráží to, že v rámci duálního listingu je obchodována ještě v Londýně a tam je obchodována v librách? Tak obecně ten duální listing zvyšuje za prvé likviditu akcie a za druhé pomáhá, aby se ta daná akcie dostala mezi širší okruh investorů. Za negativní třeba já osobně považuji to, že při výprodejích na trzích v poslední době se tento titul stal cílem portfoliových výprodejů bez nějaké
bližší konkrétní znalosti lokálních trhů a tudíž došlo třeba i k zbytečným výprodejům na tomto titulu. A na viděnou v investorském magazínu. Děkuji. Nashledanou.